dělal. Jinda mu říkal, ať na to nezapomene, a já jsem myslel, že to stihneme, než přijde Jinda. Moji milí, kolikrát jste v tomto týdnu otevřeli Bibli a četli? Děláme anketu, já si tak namátkou vyberu. Namátkou si vyberu si drahošku. Kolikrát? Tak pravidelně každý ráno a každý večer. Takže zhruba 14krát. Za týden jsi říkala? No. Klárka? Já? Dobře. Tak třeba... Se stravičkama. Ne, ráno ne. Ráno jo, a teda ráno čtu jutřinku a odpoledne obyčejně. Aha, dobře, takže tak sedmkrát. Já už mám na to čas. Takže asi sedmkrát. Jendo? Dobře. Tak, divili jste se, že to drahuška zvládne 14krát za týden? Můžete ji dorovnat. Dnes otevřeme 14 biblických textů. Když se něco někde objeví jednou, když se to objeví dvakrát, když se to objeví pětkrát, čím častěji se to objevuje, tím větší důležitost tomu logicky kladem. Představte si, že v Novém zákoně se něco objevuje 14krát. 14krát se to tam objevuje, a přesto to je často tak opomíjeno, že vlastně to nepovažujeme za důležité. My jsme před časem v jedné skupině naší mládeže studovali nějaký text Nového zákona. A ten text končil pozdravem. A mě tak napadlo udělat takovou soukromou anketu v rámci té komunity, co pro ně znamenají pozdravy. A tak tam padaly zajímavé myšlenky. Třeba, když mě někdo pozdravuje, tak mě to nezajímá, protože jestliže ke mně má nějaký vztah, tak mi to může říct sám. Může mi napsat, zavolat, říct mi to. Pak tam byly myšlenky. Když mě někdo pozdravuje, tak jsem rád nebo ráda, protože na mě myslí. Pak se tam taky objevovalo, ano, někoho pozdravuju, protože mi na něm záleží. Se zajímavou myšlenkou přišlo mé nebohé dítě, které říkalo, přivedlo mě na zajímavou věc, že když mě někdo pozdravuje, může to ve mně vyvolat negativní emoce. Protože mě někdo pozdravuje a je to někdo, kdo mě nemá rád, tak se mi tím připomíná, abych na něho zdaleka nezapomněl. To se mi taky hodně líbilo. Tady ten pohled mě nenapadl. Tohle byla anketa. Zamyslel jsem se nad tím, jak pozdravy přijímám já. Mé vnímání pozdravu. Když někoho pozdravuji, tak mi na něm záleží. Potkal jsem někoho, kdo zná někoho jiného a já jsem toho dotyčného dlouho neviděl nebo jsem o něm neslyšel, vyřizuju pozdravy. Ano, přiznávám, mohl bych to udělat třeba sám, mohl bych zavolat a tak dále, ale říkám si, udělal jsem aspoň něco, už to považuji za úspěch. Dnes každý mám ten kontakt, tu možnost. Ještě radši jsem, když někdo mi vyřídí pozdrav od někoho jiného.
Když mi někdo řekne pozdravuje tě ten a ten, je super, někdo si na mě vzpomněl, paráda. Mám radost. Ale to, co je pro mě nejtěžší, nebo bylo pro mě donedávna nejtěžší, zlepšil jsem se za poslední měsíce, zhruba od té doby, co jsem psal toto kázání, když mě někdo žádá, abych někoho pozdravoval. Jestliže já někoho pozdravuju, tak tím vyjadřuju vztah k tomu člověku. Jestliže mě někdo pozdravuje, tak tím vyjadřuje svůj postoj ke mně. Ale řekněte mi, co mě je do těch dvou. On někoho pozdravuje, já dělám pošťáka. Proč? A tak jsem si uvědomil vlastně, jak pramálo pozdravu vyřídím. Spoustu pozdravu rozdám. Pozdravuj, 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 pozdravuj. Ale když mi někdo řekne, abych pozdravoval, tak to obvykle končilo tím, někdo tě pozdravuje, já už si nepamatuju, kdo. A to byl vrchol úspěchu, protože často jsem zapomněl i to, že vůbec někdo pozdravuje někoho. Nebo moje oblíbená věta byla, pozdravuj tě. Kdo? Nevím, asi všichni. Serina. Pojďme se podívat do pozdravu v Bibli. Abychom si ukázali, že pozdrav je mnohem důležitější, než jsme si byli ochotni dosud připustit. Tak a čeká nás těch 14 textů, zlatička. Třetí Janova, 15. verš. Třetí list Janův, 15. verš. Pokoj tobě. Pozdravují tě přátelé. Pozdravuj každého z přátel osobně. Jan. Pozdravují tě přátelé. Pozdravují tě ti, kterým na tobě záleží. Každého z přátel pozdravuj osobně, protože máš tu možnost za nimi jít a ten pozdrav vyřídit. Žádná hromadná SMS-ka. Žádný kolektivní dopis. Třetí list Janův je psán konkrétní osobě, protože po ní Jan žádá, aby pozdravoval osobně každého z přátel. Také zároveň vyjadřuje přání pokoj tobě. Tedy i z tohoto textu je patrno, že Janovi na dotyčném adresátovi záleží. Jdeme dál. No spíš zpět než dál. Protože to bude druhá Janova, 13. 13. verš, pardon. Ne 13. kapitola, to bych si nedovolil, ale 13. verš, ano. Druhý list Janův, 13. verš. Pozdravují tě děti, tvé vyvolené sestry. Vyvolená sestra. Možná se jedná o příbuzenský vztah. A možná se jedná o metaforu, kdy sestrou je označen sbor, tak jak se s oblibou používalo. Tedy pozdravují tě děti tvé vyvolené sestry může znamenat pozdravují tě členové tvého sboru, tohoto sboru. Sboru, který na tebe myslí. Sboru, kterému na tobě záleží. První Petrova, 5. kapitola, 13. a 14. verš. První Petrova, 5. kapitola, 13. a 14. verš. Pozdravuje vás vaše spoluvyvolená církev Babylonu a Marek, můj syn. Pozdravte se navzájem
polibkem lásky. Pokoj vám všem, kdo jste v Kristu. Spolu vyvolená církev. To je jedno ze slov, které mě zde zaujalo. Spolu vyvolení. Tento pozdrav označuje skupinu lidí, kteří mají něco víc než mnozí jiní. A ten, který je pozdravován, je utvrzován v myšlence, že patří k těm vyvoleným. Že patří mezi ty spolu vyvolené. Pozdravujte se navzájem polibkem lásky. Polibek lásky. Vztah. Všimněte si, že každý text, který zatím čteme, nám jasně ukazuje osobní vztah mezi dotyčnými lidmi. Všimněte si, že někdy autor pozdravuje a ví, koho pozdravuje, anebo se vyřizují pozdravy, žádá se o vyřízení pozdravu a pořád je to osobní. A je to vztahové, není to povrchní. Židům 13. kapitola, 24. verš. Podotýkám, že tímto veršem to všechno začalo. Pozdravte všechny, kteří vás vedou, i všechny svaté. Pozdravuji vás, bratři z Itálie. Pozdravte ty, kteří vás vedou, pozdravte svaté, vyvolané, vyvolené, povolané. Pozdravte ty, kteří vás vedou. Nebojte se těch, kteří jsou hierarchicky nad vámi. Já vás žádám, abyste je ode mě pozdravovali. Poslušte tentokrát vy jim. Potěšte je slovy lásky. Pozdravte je. Filemon, 23. a 24. verš. Pokud marně pátráte, kde to je, tak jenom otáčejte zpátky a dojdete k němu od těch Židů. A on je těsně před Židy. To já jsem podle té ankety, kolikrát se to otvírá člověku, některé knihy vypadnou. Někdy přijde údiv, že Filemon nějaký existuje. Takže 23. a 24. verš. Pozdravuje tě Epafras, můj spoluvězeň v Kristu Ježíši, a moji spolupracovníci Marek, Aristarchos, Démas a Lukáš. Pozdravuje tě můj spoluvězeň a mý přátelé. Všimněte si, že ani v podmínkách neúplně idylických se nezapomíná na vyřizování pozdravu. Pozdravuje tě. A já ti to vyřizuji. A ještě připomínám, že jsem s ním seděl. Tak se tím chci jenom pochlubit. Přátelé, i tato emoce se skrývá v pozdravu. Pozdrav není pouze o tom, že vyřídím pozdravuje tě. Kdo to je? Jaký má vztah ke mně? Jaký má vztah k vám? Pozdravuje. Titovi, 3. kapitola, 15. verš. To je hned vedlo. Všichni, kdo jsou se mnou, tě pozdravují. Pozdrav ty, kteří nás milují ve víře. Milost s vámi všemi. Tady jsem měl radost. Přiznávám, že když jsem tento pozdrav četl, měl jsem skutečnou radost, protože to je můj nejoblíbenější pozdrav. Všichni všechny pozdravují. Žádná jména. Nemusím si nic pamatovat.
jenže na rozdíl od Pavla, on když říkal všichni, tak se tomu tím nechtěl vyhnout tomu, že si nechce nic pamatovat, ale myslel tím všechny jako množství. Jako dav těch lidí, kteří na něj pamatují. Jako celé to společenství, které by na rozdíl ode mě byl schopen vyjmenovat konkrétně. Přestože je to zdánlivě anonymní, adresát těchto pozdravů ví, že na něj myslí všichni. Vzpomínám si na to v tom kontextu, když náš otec byl nemocen a já jsem jednou za ním přišel a říkám mu, pozdravuje tě celý náš sbor. Já jsem samozřejmě mohl říkat jedno jméno za druhým, ale on znal z těch lidí tak 6 konkrétně, ale vůbec ne jménem. Jakože je viděl. Aspoň to by dokázal z té síly těch 20 lidí. A právě tehdy jsem použil termín všichni a myslel jsem tím skutečně všichni, abych tím ukázal sílu toho davu. Tedy jestliže se v Titovi objevuje všichni tě pozdravují, pak to naznačuje sílu. 2. Timoteovi, 4. kapitola, 19. až 21. verš. 2. Timoteovi, 4. kapitola, 19. až 21. verš. Pozdravuj Priscilu s Akvilou i Onesiforu v dům. Erastos zůstal v Korintu, Trofima jsem nechal nemocného v Miletu. Udělej vše, abys ke mně přišel, než začne zima. Pozdravuje tě Eubulos, Pudens, Linus, Klaudia a všichni sourozenci. Apoštol se tu nechystal mě cvičit z logopedie, ale konkrétně vyjmenovávala osoby. Oproti tomu listu, který značil ty před chviličkou, jsou to konkrétní jména. A k ním částečně dodává i určité příběhy. Kde jsou ti lidé, kteří pozdravují? Kdo jsou ti lidé? Ale to, co mě na tom textu zaujalo nejvíc, bylo pozdravuj Onesiforu v dům. Všechny. Od prvních po poslední. Tedy pozdravuj Onesifora, jeho ženu, jejich děti i ty, kteří v tom domě pracují a slouží. Pozdravuj všechny, celou tu komunitu. Maminka mého milovaného synáčka měla ještě 7, nebo má, pardon, má. Má ještě 7 sourozenců. A když jsem chtěl pozdravit celou tu rodinu, tak jsem taky neříkal každé jméno zvlášť, protože bych mezi tím mohl zapomenout, kde jsem začal. Ale prostě jsem to spojil do jednoho. Tedy pozdravuj celý dům znamená pozdravujte je všechny. Od prvního po poslední. I s manželi, i s dětmi, i se všemi. 2. Tesalonickým, 3.17. 2. Tesalonickým, 3.17. Teď bych se měl přiznat. Chviličku jsem zíral do 1. Tesalonickým a divil jsem se, že 3. kapitola nemá 17 veršů. Takže 2. Tesalonickým 3.17. Vám jsem to řekl správně, ale já jsem to špatně nalistoval. Já, Pavel, přidávám pozdrav svou vlastní rukou. Takhle se pozná každý můj dopis, takhle píšu. Pozdrav vlastní rukou. Pavlovi zřejmě dělalo psaní potíže a nemohl tedy psát sám. A přesto připisuje aspoň pozdrav vlastní rukou. Je to od něj
silné gesto. Aby dotyční věděli, že on se opravdu pod to podepsal. Že aspoň připíše větu. První Tesalonickým 5:26. Kdybyste se náhodou začínali nudit, pamatujte na to, že je to Bible, takže byste neměli. První Tesalonickým 5:26. Pozdravte všechny sourozence svatým Polibkem. Pozdrav svatým Polibkem, a to mě zajímalo. Se přiznám, že to mě začínalo zajímat, tady ty pozdravy. Já říkal, že bych možná začal konkrétně vyřizovat. Ale byl jsem uklidněn, vykladači, velmi rychle jsem byl zase nahozen zpátky. Protože se jednalo o Polibek, který si navzájem dávali osoby stejného pohlaví. Tedy muži mužům, ženy ženám. A byl to svatý Polibek, takže se nejednalo o akt nějakého vyznání jiné lásky, než té přátelské, bratrské, sesterské. A přesto ten Polibek pro ně měl silnou váhu, protože se jednalo o nějaký fyzický kontakt. I přesto, že to je Polibek sourozenecký, tak tím vyjadřuje nějaký blízký vztah toho člověka k člověku. Nevím, jak to máte vy, ale já teda moc lidi na světě nelíbám. Úplně tady tohle nepodporuju, že jako bych každého chtěl zdravit tím, že ho budu líbat. Samozřejmě spoustě z vás vytanou ty krásné obrázky Brežněva s Husákem, jak se tam líbali na tom letišti, kdo kolovalo ještě po letech v televizi. Nesvaté Polibky našich komunistických bratří. Tady se jedná o trošku jiné Polibky, jedná se o kontakt, o tradiční akt přátelství. Koloským 4. kapitola, a tenhle text bude trošičku delší, 10. až 18. verš. Koloským 4:10-18. Pozdravuje vás můj spoluvězeně Aristarchos, Barnabášův bratranec Marek, o něm jste už dostali pokyny. Pokud k vám přijde, přijměte jej. A také Jezus, zvaný Justus. Ti jsou jediní z obřezaných, kteří se mnou spolupracují pro Boží království, stali se mi útěchou. Pozdravuje vás Kristův služebník Epafras, váš krajan. Neustále za vás bojuje na modlitbách, abyste se zralostí a pevným přesvědčením stáli ve veškeré Boží vůli. Mohu dosvědčit, jak moc se namáhá pro vás i pro ty, kdo jsou v Laodikeji i Hierapoli. Pozdravuje vás milovaný lékař Lukáš a také Démas. Pozdravte sourozence v Laodikeji i Nymfu a církev v jejím domě. Až u vás bude tento dopis přečten, zařiďte, ať je přečten také v laodikejském sboru, a vy zase přečtěte ten laodikejský. Archipovi vyřiďte, hleď, abys naplnil službu, kterou si v Pánu přijal. Já, Pavel, přidávám pozdrav svou vlastní rukou. Pamatujte na mé vězení, milost s vámi. Pavel nejen, že vyřizuje pozdravy, ale zároveň toho využívá, aby představil dotyčné a aby předal důležité informace. Aby řekl, kdo ti lidé vlastně jsou, čím se zabývají, co dělají, co by o nich ti dotyční měli vědět. Takže pozdrav není pouze to, že přečte telefonní seznam. Ale pozdravují lidé, které vy neznáte. Nebo je znáte okrajově a já vám je představím. I k tomu sloužil Pavlovi pozdrav. Filipským 4. kapitola. 21:22. Filipským 4. kapitola. 21:22. Pozdravte všechny svaté v Kristu Ježíši. Pozdravuji vás, bratři, kteří jsou tu se mnou. Pozdravuji vás všichni svatí, zvláště ti z Císařova dvora.
Pozdravují vás všichni svatí, zvláště ti z císařova dvora. Zaujala mě ta kombinace. Svatí z císařova dvora. Kdo by je tam hledal? Všimněte si, jak důležitou informaci poskytl Pavel v obyčejném pozdravu. I na nečekaných místech se objevují lidé, kteří věří, a jsou to lidé, kteří se touží stát našimi přáteli. 2. Korinským, 13. kapitola, 12. a 13. verš. 2. Korinským, 13. kapitola, 12. a 13. verš. Druhá Korinským, 13. kapitola, 12. a 13. verš. Takže závěr. Je to zvláštní, ale všechny pozdravy jsou na konci. Tedy aspoň ty loučící se. Pozdravte se navzájem svatým polibkem. Pozdravují vás všichni svatí. Opět se tu objevuje svatý polibek a všichni svatí. Tedy znovu polibek jako vrchol blízkého vztahu. Políbení patří tomu, ke komu máte blízký konkrétní vztah. 1. Korinským 16. kapitola. 1. Korinským 16. kapitola. 19. až 24. verš. 19 až 24. Pozdravuji vás zbory v Asii. Velmi vás v Pánu pozdravuje Akvila s Priscilou i církev u nich v domě. Pozdravují vás všichni sourozenci. Pozdravte se navzájem svatým polibkem. Já, Pavel, přidávám pozdrav svou vlastní rukou. Kdo nemá rád Pána, ať je prokleť. Maranata. Milost Pána Ježíše s vámi. Má láska je s vámi všemi v Kristu Ježíši. Pozdravují vás celé sbory. Pozdravují vás sourozenci a také konkrétní jména, konkrétní lidé. Spojil jména, která znají, s těmi anonymními a pozdravy vzorně vyřídil. Pojďme do posledního textu. List Římanům. 16. kapitola, 3. až 16. verš. List Římanům, 16. kapitola, 3. až 16. verš. Tak, nadechnou, dojedeme na jeden zátah. By mohl být, ale zůstaňme tady u tohoto. Pak by to byl ještě taky 22. 23. Ale já myslím, že vám bude bohatě stačit, když zůstaneme tady. Pozdravujte Priscilu s Akvilou, mé spolupracovníky v Kristu Ježíši, kteří pro mě nasadili vlastní krk, takže jsem jim zavázán nejen já, ale i všechny církve z pohanů. Pozdravujte i církev u nich doma. Pozdravujte mého milovaného Epeneta, který je prvním Kristovým ovocem v Asii. Pozdravujte Marii, která se pro vás tolik napracovala. Pozdravujte Andronika s Junií, mé krajany a spoluvězně, významné apoštoly, kteří patřili Kristu dříve než já. Pozdravujte Ampliata, kterého miluji v Pánu. Pozdravujte našeho spolupracovníka v Kristu Urbana a mého milovaného Stachina. Pozdravujte Apela, osvědčeného v Kristu. Pozdravujte všechny doma u Aristobula. Pozdravujte mého krajana Herodiona. Pozdravujte všechny, kdo patří Pánu v Narkisově domě. Pozdravujte Tryfénu a Tryfósu, které pracují pro Pána. Pozdravujte milovanou Persidu, která se pro Pána tolik napracovala. Pozdravujte Rufa, vyvoleného v Pánu, a jeho i moji matku. Pozdravujte Asinkrita, Flegonta, Herma, Patroba, Hermu a všechny sourozence tam od nich. Pozdravujte Filologa a Julii, také Nerea a jeho sestru. Olympa i všechny svaté tam od nich. Pozdravte se navzájem svatým polibkem. Pozdravuji vás všechny církve Kristovy.
teď si říkáte, proč se nepřečetlo jenom tohle, protože tam máme vlastně všechny pozdravy. Tam se nám to kompletně celé prolnulo. Tam se pozdravují všeobecně, konkrétně, představují se, zásluhy se tam vyjmenují, odůvodnění je tam, všecko tam je. Jo, mohl jsem to udělat. Ale na druhou stranu jsem si říkal, jestliže 14krát budeme číst pozdravy v Biblii, tak dojdeme ke stejnému zjištění, ke kterému jsem před časem došel já, že to tam asi nebude jenom tak pro nic a nic. Proč je Pavel tak zaujatý proto, aby lidé pozdravovali? A proč to dělá Petr? A proč to dělá Jan? Proč jsou tak umanutí po pozdravech, na kterých mě osobně nějak zvlášť nezáleží? Zvlášť, že mám vyřizovat. Vždyť si jenom uvědomte, kolik by to bylo kratší. Celý list Římanům je kniha, která je důležitá. Jednou částí křesťanstva milována pro svou velikost, vůzovká jako duševní a duchovní velikost. A druhou skupinou naprosto odtažená, protože ti lidé ji nerozumí a přijde jim zbytečně složitá. Proč takováto kniha se věnuje v tak obrovském prostoru nějakým pozdravům? Proč to prostě nemůže skončit každý ten list nějakým čaute, mějte se, ať vás Pán Bůh chrání? Proč tak moc pisatelé lpí na pozdravech? Protože někdo, kdo chce, aby ty pozdravy byly vyřízeny, má rád ty adresáty. Záleží na nich. Nějakým způsobem mu na nich záleží. Všimněte si, že ani jednou to není pozdrav v tom smyslu, ve kterém to napadlo mého syna. Nikdo z pisatelů v Bibli tím pozdravem nevyhrožuje. Ale přesto pozdravují. Bible nás jednoznačně vede k pozdravu. Jednoznačně nás vede k tomu, abychom pozdravovali, abychom pozdravy vytvářeli a abychom tímto utožovali vztahy mezi lidmi, kteří jsou pozdraveni a kteří pozdravují. A teď si to přenesme do ještě jiné roviny. Když mě na ulici potká někdo a řekne, pozdravuj tam toho. Jo, jasně. OK. Že jsem egoista a narcis a naprosto na těch lidech nezáleží, je můj osobní problém. Že nejsem schopen si to zapamatovat. Ale teď si představte, že vás na ulici potká Pán Bůh a řekne, prosím tě, pozdravuj ode mě tam toho, protože mi na něm záleží. A my to zapomeneme. Představte si, že po nás Pán Bůh chce, abychom lidem vyjádřili pozdravy. Pán Bůh říká, můžeš říct celému tvému domu, že na ně myslím a že je mám rád. Můžeš říct tomu a tomu konkrétnímu člověku, že ho pozdravuji a že mi na něm záleží? Můžeš říct tam těm, že je zdravím? A mohl by si těmto lidem říct, že je pozdravuje ten, který pro ně něco? Třeba ten, který pro ně zemřel?
Když jsem se začetl do pozdravu v Novém zákoně, tak jsem si uvědomil, že to asi nebude náhoda, když je to tolikrát. Že to je nesmírně důležitá záležitost. Že jestliže po mně někdo chce, aby ho pozdravoval, tak asi mu na těch dalších záleží. A uvědomil jsem si, co tak rád a často nedělám. Pán Bůh mi mockrát denně říká, řekni těm lidem, že na ně myslím. Dej jim, prosím tě, připomenutí toho, že i je mám rád. Kolikrát za den, za týden a za rok vyřídím pozdrav od Pána Boha? Kolikrát za den, za týden a za rok řeknu, Pán Bůh existuje i pro tebe. Kvůli tobě to stvořil, kvůli tobě to podstoupil, kvůli tobě to připravuje. A uvědomil jsem si, že tak, jak laxně přistupuju k pozdravům mezi lidmi, tak stejně laxně přistupuju k tomu, jaký jsem prostředník pro vyřizování pozdravů mezi Pánem Bohem a člověkem. V té chvíli jsem si uvědomil, jak pramálo mi záleží na tom, že Pán Bůh někoho pozdravuje. Já jsem samozřejmě rád, když můžu říct Pánu Bohu, Pane Bože, děkuju, jsem vděčný, že tě mám. Když můžu někomu vyprávět o tom, co Pán Bůh udělal pro mě, to já rád. Taky jsem rád, když Pán Bůh pozdravuje mě. Když mi někdo donese ten pozdrav o tom, že Pán Bůh mě miluje. A taky jsem si uvědomil, jak je mi to vlastně jedno, co říká Pán Bůh těm dalším lidem. A na těch banálních, zdánlivě banálních pozdravech Biblii, které jsou tak opomíjené, které jsou tak nedůležité, jsem si uvědomil, že vyjadřují můj vztah k Pánu Bohu. Na těch pozdravech jsem si uvědomil, že se to můžu naučit na tom jednoduchém. Vyřídit pozdrav od Drahušky k Benovi. Od Honzy k Natálce. Že můžu úplně jednoduše prostě jenom předat pozdrav. A že na tom se vlastně učím, jak vyřizovat ty důležité pozdravy. Že na tom se učím, že mi záleží na těch dvou lidech. Že je mám rád. Protože to dělám pro jednoho, který mi svěřil tu odpovědnost, k tomu druhému, který bude potěšen. Co je mi do toho, že mi někdo svěřil odpovědnost a co je mi do toho, že je někdo potěšen? A tehdy jsem si uvědomil, jak povrchní jsem v pozdravech. I tím, že je nevyřizuju. Jak můžu upřímně vyřizovat pozdravy od člověka k Bohu, od Boha k člověku? Katolická církev si to zařídila, ti mají své prostředníky, kteří by to měli předávat. Přátelé, osobně. Osobně. Se vztahem. Pán Bůh sděluje mnoho důležitých poselství a mnoho důležitých pozdravů. A říká, kladu na tebe tu odpovědnost, věřím ti a prosím tě, abys je předal dál. Někdo na ten pozdrav čeká.
Předám nebo nepředám? Sdělím nebo nezdělím? Moji milí, když jsem připravoval to kázání, tak jsem si uvědomil, že bych měl něco změnit ve vztahu ke svému bližnímu. Že bych měl přestat být tím egoistou, který se těší, až ho někdo pozdraví, bude pozdravovat. Že bych měl přijmout odpovědnost, když mě někdo žádá, abych pozdrav vyřídil. Není to americký film, takže nekončí to happy endem a od té doby to 100% dělám. Ale výrazně jsem to navýšil. A často si na to vzpomínám. A dokonce se mi stalo, že jsem radši rovnou telefonoval, poněvadž jsem se bál, že bych to zapomněl. Tak jsem vzal telefon, abych vyřídil pozdrav. Protože jsem si uvědomil, že na těch lidech mi záleží. A učím se, abych nezapomínal vyřizovat pozdravy od Pána Boha. Amen.